kapitola 0 až 20b, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej a vymaluj podle osy. Než se pustíme do cvičení, trochu si to zkusíme. Tak, co máme vymalovat? Juj, tady toho je. Tak, v řádku B, dvě políčka od osy. Tady a tady. V řádku C, zase dvě políčka od osy a dvě vymalovat. V řádku E těsně u osy jedno políčko, v řádku G dvě políčka od osy jedno vymalovat, v řádku H tři políčka vymalovat těsně u osy a v řádku I dvě políčka těsně u osy. Překlopíme. Výborně. Obličej se na nás mě, tak se určitě můžeme pustit do cvičení. Tak. První zadání. Tři políčka těsně vedle osy. Máme hotovo. Zase tři políčka, ale zde je jeden sloupeček volný. Zde jsou dva sloupečky volné, takže tento vynechám, tento vynechám a tady budu. Vymalovávat a na posledním jsou tři volné sloupečky, tak je napravo také vynechám a potom tři políčka vymalují. Rozumíte, tak se dejte do práce.